Nazdar, vítejte u 7. partu Let's Play na hru Diablo 1. Super, úplně úžasný. Jo, a vydáme se do 7. levelu. Pam, pam, pam. Ok, mimo záznam, co se stalo? Došel jsem si na svět, prodal jsem ty knížky, které jsem se nemohl naučit, nasadil jsem si ten svůj look, který tam mám, který mi dává, nevím, asi 14 magic, a naučil jsem se některý kouzla, co jsem se mohl naučit, což jsou mana shield a tohleto. Firewall. Jo, ještě jsem se naučil toto. Ty blesky na druhou úroveň. Hej, víte, co je tady to za místnost? Já jsem takhle půlně u ksichtu. To je taková místnost, kde jsou žlutý hej. Vypadněte. Tam jsou žlutý prdelky, ne tyhle bledý, ale takový ještě pestřejší žlutý, který jsou úplně nejsilnější. Nemají bose a to. A hlídají tam takovej náhrdelník, takovej amulet. Ne, proč tyhle kozlové? A tohle jsou nejsilnější netopíři, ty jsou elektrický. Když vás hryznou, tak vás probijou proudem, co není moc milý. Dobrý. Jo, by the way, ten look, co jsem identifikoval, ten kompozit bow, takovej měl bílou rukojeť, myslím, že? Tak ten měl taky ohnivý šípy, což je... Rofumao. Taky Troll Engine už opět zase funguje, takže jsem zvědavej, kdy najdu nějaký lepší luk, protože že já mám luk, který má ohnivý šípy. A je to trochu napet, když ty ostatní mají taky. Ale tehle ten, tam má vlastně Fire Arrows Damage 1 až 6 a pak ještě Fire Hit Damage 1 až 6. Wow, tohle není dobrý, utíkej. Oni dávají hrozný damage, když jich je pak víc a oni vás zastunujou. I když myslím, že právě že tahle ta lučišnice, ta zlodějka má... Jo, je to zlodějka, není to lučišnice. Má to... nejvyšší... Má i potenciál mít vyšší obranu než válečník. A to jenom díky tomu, že může mít 250 dexterity obratnosti, protože ta obratnost zvyšuje defense. Když, nevím, každých několik bodů prostě. A ona právě že taky má i nejvyšší šanci se vyhnout tomu stunu, co oni dávají. No. Není to stun, že byste prostě nemohli třeba 2 vteřiny nic dělat. Je to jenom takový, že ona se jakoby prohne. Hele, fireball. No, to nebudu mět ani, tak to nebudu brát. Štít nechci ani. A prostě v tu chvíli, ona se jakoby prostě prohne, nebo jak tam říct, no. A nemůže nic dělat. A když jich okolo vás víc, tak je to hodně nepříjemný, protože pak se z toho třeba už ani nedostanete. Hodněkrát se mi v pekle stávalo, když jsem to hrál za kouzelníka na tu nejtěžší obtížnost. Hodněkrát se mi stávalo, že mě prostě úplně zastunovali a já jsem tam chcípnul! Hej, já mám životy. Okay. Sice mě dávají damage, ale nestunujou mě, což je super. Jo, a myslím, že to záleží i na tom, kolik máte tady životů, že když máte maličko, tak vás vůbec nebudou stunovat. Ok, do čeho dáme body? Dáme to do síly. Ať pak můžeme nosit nějaký pořádný brnění. Obratností mám pro tuhle chvíli... Wow, nejlepší sekira ve hře. Teda... No, jakoby nejlepší druh sekiry ve hře. A ta se prodává za hodně, tu vezmu. Možná, že se prodává až za 1000. Nejlepší sekira ve hře je tahle ta akorát, že unikátní. A myslím, že se jmenuje nějak Mersenschmidt, nebo tak něco. A ona má lifesteal a ještě hrozně rychlej útok, pokud si pamatuju. A já myslím, že jsem ji nikdy ve hře nenašel. Já si to opravdu nepamatuju. Já jsem se nahrál toho Diabla hodně. Nebych si úplně všechno pamatoval, jaký předměty jsem měl, jaký ne. Okay, Hunter's Bow, lovecký look. A tohle je právě ten Stone Clan, to jsou takový bledý kozlové. A jejich boss myslím, že je takovej šedivej. A nebo červený. Šedivej. Takový šedivej, jo. Okay, aby jsme otevřeli tu místnost s tím amuletem, tak musíme opět najít knížku. Jako originální. A hele, tamhle knihovna, to znamená, že tam možná bude ten takový blázen. Teď nevím, jak se jmenuje. Myslím, že Zhar the Mad, což je vlastně Zhar the... Šílenec? Zhar the Šílenec?
Starší věc. Hele, tady je ta knížka, která otevře tu místnost s těma prdelkama. Knížka slepých. Jo, knížka o slepnutí. Vidím, co ty nevidíš. To jsem zrovna nevěděl. Když než se otočíš, budou pryč. Šeptání, skryté písně. What? Tam to nestihl to. A to je jedno, kašlu na to. Jsem se pak pozastavil na nějakou větu, jsem ji nerozuměl, tak už to. Tak už jsem to pak nestihl. Se mi zdálo, že tam něco bylo tadyhle. Jo, prdelka tam byla. Prdelka. Adélka prdelka. Adéla ještě nevečeřela. Bum bum bum, gregetet, okej, okay, to jsem neřek. A je to hrozně chytlavý. Rozbít. Juhu, hej, brnění, to prodám. Haha. Jak to, že to nezabilo? Tu je. Umři, se nic si nezaslouží žít. Nepočkat, my nejsme v 8. levelu, takže tady hec nemůže být takový ten, jak jsem o něm říkal, takový kouzelník šílený. Ten Zhar, nebo jak se jmenuje. Zhar. Zoro. Tajemná tváře, ne, jak to bylo? Zoro, tajemný mstitel? Já už nevím, jak to bylo. Mstitel Zoro. Tak mi to napište do komentářů, jak to bylo s tím Zorem. Jak se jmenoval. Nebo jmenoval, ale jak byl... Jak se mu říkalo, mstitel Zoro, nebo tak něco? Zoro, tajemná tvář, ne? To se možná teď mi nešlo zase úplný blbosti, ale fakt si nemůžu vzpomenout. Healing, léčení, to se naučím. To je docela dobrý. Dobře, zajdeme teďka do té místnosti, ne, nezajdeme. A nebo jo, ne, ještě ne. Já se tam bojím, oni mě zabijou, já si to uložím, hele, to bude ultra chytrý. Já mrknu nejprve tady doleva. Hele, tady je taky mega velká knihovna. Ano, když je něco mega a velký, tak je to vega, jasný? OK. Test your might. OK, tady hec máme velkou místnost a já jim tam také vykouzlím tuhle tu pěknou zeď. Ohněvá, oni se o to zabijou. Tak pojď. Ne, ty jsi měl umřít, tak vykouzlíme ještě druhou. Já nemám manu a úplně mi přeskakuje hlas. Takže pardon za tohleto. Tohle už je třetí partu za sebou nahrávám. No tak, čípněte. Au, nech mě! Nech mě! Já ti říkám, nech mě bejt! Nebo se z toho zblázním. Já ti říkám, nech mě bejt, já ti říkám. Ačkejte, já se napiju, mě fakt nejde už mluvit normálně. Jú, teleport. Jú, nova! Ty brďo, takových věcí. Wow, další z kamení, to se prodává asi za 3000 u tý báby. Tý kouření, těpočka, tady. Aha. No. Wait. Okay. Tady to máme manašil, tak ten vyplýtvám. To nechci ani. Sebou pořádně nosit. Aha. A teď pozor, teď přijde právě, že ta osudná chvíle. Pozor, čekuju. Sedím, že tady ještě nikde neběhají. Oni budou hnedka. Počkat, jo, teď už mě určitě aspoň jedna musela vidět. Tohle na šikmo. Jo, už jsem nějakou terfil. Hele. Jo, vidíte, úplně takhle žlutý jsou. Jo, takhle úplně. A ne, hlavně ne, já jsem debil do rohu. Ne, do rohu, tam budu v pasti. Aha. Uři. Obecně nech nejde drchovat. Koukám. Tady je ten prsten, amulet, teda náhrdelník, amulet. Kouzelný amulet. Je přímo za mnohou. Okej, dáme si to.
počkat, já jsem zmáčkal něco jiného. Dáme si to hororově, jo, bude tupě. O, oh, teď je za mnou, střílej! Ne, dobrý. Je tam ještě jedna určitě, ne? Jo, já to říkal. Tak jo, tady to si identifikuju, to dává 5 magic. Já jsem neukázal, co dělá ten prsten, že jo, já jsem na to zapomněl. Teda zvyšuje mi to všechny atributy o 2. Zvyšuje mi to o 20% světelný radius, což je prostě to světlo okolo mě. Fast hit recovery a to znamená, že když něco sejme právě, že jakoby ten stun, takže se rychleji zotavím. A absorbuje polovinu zranění od pastí. Tohle to mi zvyšuje opět světlo, dohled. Dává mi to 20% odolnost vůči bleskům. Dává mi to ještě to 5 magie. Tadyhle ty, nejenom many, ale magie. A ještě tam bylo, jo, že od nepřátel obdržím o jedno poškození méně než dávají. Minus 1 damage from the enemies, nebo tak něco tam bylo napsané. OK, takže můžeme se vydat opět prohledávat tento level a doufám, že tady najdu nějakého bossa. V minulém levelu jsme fakt žádného bossa nenašli, pokud si to správně pamatuju, a myslím, že si to dost dobře pamatuju, protože to je pár minut. Tak. Tyhle netopíři, ty elektrický, nemají bose. Jako jediný, myslím. Další svitek z kamení. Tady je truhlička. A další knihovna. Jak byl kouzelník, tak tolik knihoven určitě nenajdu. No tak, oni mě obelštili. Úplně mě obešel. Úplně mě nalákal. Jak já Charger of Left 4 Dead. Pivoš bude vědět, pokud na to kouká. Ty brďo, hej, oni dropli úplně tři stejný helmy. Skalkep, lebeční čapka. Čumte na to. Vidíte. Jo, a teprve mě to hodně dlouho trvalo, než jsem vlastně zjistil, co to je za helmu, jo, mně to prostě nedocházelo, já jsem si už od malička myslel, že jak je tady tady ta věc, takový ta, nevím jak to nazvat, takže to je vlastně jakoby uprostřed ty helmy, hnedka tady pod tímhle bodákem, takže si to jakoby ten hrdina zabodne do hlavy, jsem myslel tuhle helmu, ale ono to je vlastně na nos, jakoby takový krytí, že jo, některé helmy mají takový to hledí, a ono tohle to vlastně bylo ono, no. Ano, ano, hele, telekineze. Jo, já jsem se ještě nevyjádřil těm kouzlům na těch svitkách. Nová je kouzlo, který nemůžete mít naučený jako, že byste našli knížku. Můžete to mít jenom na svitku. V tom Hellfireu v datadisku tam už to můžete najít v knižní podobě. Dělá to, že to okolo vás vytvoří vlnu blesků, která prostě zasáhne všechno ve vašem okolí. Jo, prostě na všechny strany, udělá to prostě bleskový kruh a ten se rozšířuje pak do okolí. Což je dost silný. Wow. Jo, dodžnul jsem to. Okay. Teleport. Kde ho mám? Na prčic, já jsem chtěl zahodit tohle. Nová, jo, to mám dvakrát. A teleport dělá to, že to použijete a pak kliknutím na obrazovku se přemístíte tam, kam jste ukazovali. Což je strašně moc super, protože vám to urychlí hrozně moc cestování. Umožní vám to cestovat téměř. Prostě bych teďka jen tak dvakrát, třikrát kliknul a už bych byl tamhle u toho vchodu do dalšího levelu. A v tomhle levelu opět nebyl žádný boss. Což mě štve, protože bych chtěl nějaký pořádný drop. No, helma je dobrá, to brnění taky, ale chtěl bych lepší zbraň. To brnění je dostačující zatím. I když v osmičce, no v devátém levelu ještě možná jo, ale pak už bych potřeboval opět lepší brnění. Protože nás čeká další nová lokace za chvíli. Dobře, takže tady se s vámi opět rozloučím. Do dalšího partu si mimo záznam skočím to. Takhle to. Na svět. A budu se na vás těšit zase příště, takže do té doby se mějte hezky česky a zdarec.